číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. První příklad, Zelených kuliček 45, to odpovídá minus 2, čili tady splním to škrtání. Minus 1, minus 2 rovná se 43. A tady mi vlít do hlavy příklad. Z první třídy 5, to bylo tady, všech 5, než jsem je poškrtal. Minus 2 rovná se rovná se 3. Jednoduché. 4 desítky, 5 jednotek, tom 45, minus 2, nesmím zapomenout na ty 4 desítky, 43. Výborně. Tak to jsme si zase něco připomněli. Použijeme to dál. 47 minus 4. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Vidím tady 7 minus 4, to je tady to, rovná se 3, jenže máme tady těch 40, 7 minus 4, takže 43. Tady na dalším řádku 57 minus 4, 7 minus 4, 3, 57, 53. Teď jsem to rychle vypočítal z hlavy, zkontroluji 57. 56, 55, 54, 53. Ano, je to tady jasné. 53. Výborně. Chápeme? Ještě moc ne? Tak se podíváme na číselnou osu. 49 minus 6. 49 minus 6 musím. Ano, doleva. Tak jdu poskakovat. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti. Je to tak, výborně. Kdo se nechtěl takhle zdržovat s číselnou osou, tak to tady může vidět. 9 minus 6 rovná se 3, jenže pozor, použijeme například 49 minus 6 rovná se 43. 58 minus 1, tak to už víte, to už víte hned. Ano, o jednu předtím. 56 minus 1, zase lehký příklad. No, jasný minus 1, 6 minus 1, 5, 56 minus 1. Tak, 43 minus 0, to je to samé. Je, 0 se nám zvláznila, tak to radši utečeme a podíváme se na nějaké jiné cvičení. Tak, jeden hráč. 24 minus 2. Výsledek. U výsledku u odčítání říkáme rozdíl. Takže najděte rozdíl. Ano, 4 minus 2. Výborně, tady otočí, otočí. 45 minus 4. Jaký je výsledek, čili rozdíl tohle odčítání? 41. A tady máme výsledek, rozdíl, takže hledáme příklad. Cože by nám tady mohlo dát 52? Co by nám mohlo? Nevidím. Jo, už vidím. Vidíte to taky? Tady. A jedeme rychleji. Výsledek 53. 59 minus 5 rovná se 54. 35 se rovná se 35. 9 minus 4 rovná se 5. Takže tady 39 minus 4. 31. Hned tady pod tím. 42. Také tady. A teď to vemu takhle třeba. 33, to je 36 minus 3. A co nám tady zůstalo? Je to správně. Tak, Uu, tohle jsme měli až delší než minutu. Tak to nám trvalo trošku déle. Nevadí, vy to natrénujete a bude vám to líp.